Jak topit bukovými briketami, a to efektivně. Důležité je, aby vaše kamna měla regulovatelný přívod vzduchu a komínovou klapku. Zatopíme standardním způsobem. Důležité je zahřát kamna na provozní teplotu. Na začátku topení je také dobré nechat dvířka mírně přivřená. Jakmile se prohřeje komín a zvýší se odtah z plodin, dvířka zavřeme. Kamna prohřejeme na provozní teplotu, samozřejmě s otevřeným přívodem vzduchu a s otevřenou komínovou klapkou. Tato kamna jsou s teplovodním výměníkem a vytápí celý třípokojový byt. Teprve, až vytvoříme žhavé uhlíky, mohou přijít na řadu bukové brikety. Množství přikládaných briket zvolíme podle velikosti horniště a samozřejmě také s ohledem na venkovní teplotu. V tuto chvíli je nutné zavřít přívod vzduchu. Po přivření komínové klapky, v tomto případě po zavření, se průběh hoření výrazně zpomalí. Teplo nám tak nebude unikat zbytečně komínem. Záleží ovšem na tahu vašeho komína. Důležité je, aby se ve spodní části briket vytvořily žhavíky. Co se tvaru briket týče, vychází tento tvar lépe než brikety s dírou uprostřed. Zde totiž dochází k prohořívání i zevnitř a doba hoření brikety se výrazně sníží. Po hodině a půl nám vzniknou takovéto žhavíky. Rozhrábneme je a můžeme v topení pokračovat.